Může se říkat vybojová. Tu meč s kačkou. Ale nic se dostává, tak seďte. Já jsem to zvoral. Na pátém je Martin s Jankovou, stejně o nic nejde. Čtvrtý je Tůmič s kačkou a tudíž na třetí místo Václav Zelenkou. Chtěl bych říct, že ceny věnovali sponzoři. Mikiny jsou od Print agenci, nebo je od Klouska. Kurty se šeklama, offroad, Děčín. DVDčko je ode mě. To nevidím, co vím. Já chci taky něco. Outdoor. Další věci jsou od G-Money Auto. Děkujeme. A pak jsou tam nějaké drobnosti, já nevím od koho to je, jak jsme to koupili třeba, já nevím. Takže vyhrávají šekla, kurta, váza. No. Druhý místo, máte na druhý místo. Kdo tebe na druhý místo? Až ty čáře, až ty čáře. Až za čáře, dobrý. Já bych měl černo, třetí místo zaplacený. Ale nevidím, kde jsi? No a Betty. Co? Druhý místo. Jak jsme si zasloužili? No, jak jste to Pojďte. Pojďte. No, nechodíte se, nějaký pochybný. Já jsem dodnej. Dobrý. No, my tady vždycky volali, když to po něj nějaký vleze Boban, vole. To je hlava. Co? No tak liky nedělají. A na prvním místě. A já vůbec nevím, jak si to dokázal. My jsme normálně na výlet. Tas a Martina. Na budičku. Já bych tomu ještě chtěl dodat, že teda ty první máte plný počet 171 bodů, na druhém místě jste skončili se 169 body, to znamená o 2 míň. No a na třetím místě 166 bodů jste se dělili. Ale to prý byla ta pauza v lese. Ne, to bylo tady, jak jsme došli tu kouračku. A teď to museli přece všichni dokázat, ne? Ale někdo musí být nejlepší prostě. Jsme to my. Nechtěli vidět, co jsme. Když jsme si to vypíchali ještě. No a aby to bylo celý hotový, tak ještě musíme vyhlásit bludičku roku. Cítíme se někdo na bludičku? No, vodojem. Minus 142 bodů. To nemůžu. Je lepší než první místo ve finále, ale. To vlastně mám vole tu vychodil hlavně. Děkujem. Dostavte se tady vedle. Tímto vám děkujeme, ale ještě to nekončí, protože bychom se chtěli všichni bavit, tak nějakou zábavu trošku rozjedeme a k tomu požádám tady mistra Babiče Černocha. Vám děkuju, můžete volit. Můžete vycházet.